Žijeme v rychlém tempu a všichni neustále odněkud někam pospícháme. Koho z nás napadne zastavit se a zamyslet se nad životem? Položit si otázku, třeba co je to hospic? My jsme některé spěchající zastavili a na jejich představu o tom, co je to hospic, se jich zeptali. No, hospic je zařízení, kde se starají o starší a nemocný lidi. Hospic? No tak to asi nic, já nevím. Hospic je zařízení, kde se pečuje o buď těžce nemocné nebo nějak postižené lidi zřejmě, kteří už mají blízko ke smrti, tak si to představuji já. To je tamhle špitálek, ne? Hospic je místo pro starý lidi, kde by měli dožívat pravděpodobně, bych řekl. To už jsem někde slyšel. Tuším, že je to pro starý lidi. Hospic? No to je nějaká léčebna pro nějaký nemocný, ne? Nějaká ubytovna, no, pro nemocný a možná vojáky nějaký. Hospic? Pomoc blížnímu, určitě. Hospic. Hosteska, ne, hospic. Hospic, nevím. Hospic, já vím, hospic svatého Jana v Prachaticích a tam se starají o těžce nemocné lidi před smrtí řádové sestry. Ani jedna z odpovědí nebyla zcela správná. A kdo má pocit, že jeho se hospicová problematika nemůže dotknout, ten bývá mnohdy zaskočen. Ano, po většinu života jsme obvykle zdraví. Toto období bývá občas přerušováno různými nemocemi. V drtivé většině jde o nemoci málo závažné až banální. Občas se však vyskytnou i nemoci těžké a také nemoci, které ukončí život pacienta. O léčbu závažných chorob se starají v nemocnicích a u těch déle trvajících pak v léčebnách dlouhodobě nemocných. Tuto skutečnost jsme všichni přijali jako obvyklou a samozřejmou. Ze svého podvědomí se však snažíme vytěsnit informaci o tom, že existuje skupina pacientů, jejíž nemoc vyléčit při dnešním stavu lékařské vědy nelze. Tito lidé se, po vyčerpání všech možností léčby, dostávají do terminální, tedy konečné fáze nemoci. Ale kam s nimi? Nemocnice ani léčebny dlouhodobě nemocných jim již nemohou víc nabídnout a rodina se o ně mnohdy neumí či nemůže postarat. A člověk není slamník, aby se na něj pohlíželo prostřednictvím nerudovského kam s ním. Naštěstí i u nás se ujala myšlenka hospiců, které jsou jinde ve vyspělé Evropě standardem. Pojďme spolu jeden takový hospic navštívit. Nachází se v Prachaticích, přímo v jádru města, a je začleněn do historického opevnění. Hospic svatého Jana Neumana, jehož zřizovatelem je stejnojmenné občanské sdružení, je nestátním zdravotnickým zařízením. Tolik tedy suchá fakta. Hospic ale není o statistikách. Hospic je o lidech. Komu je tedy hospic určen? Říci, že nemocným všech věkových kategorií, kteří se nacházejí v terminální, tedy konečné fázi své nemoci a u kterých není možná domácí péče, by bylo příliš jednoduché. A proto předejme slovo tomu, kdo má pojem hospic, tak říkajíc, v malíčku. Podmínky pro přijetí jsou v zásadě 3. Jednak nemoc bezprostředně ohrožuje pacienta na životě, z nějakých důvodů není možná nebo nepostačuje domácí péče a vítězná medicína, myšleno vedoucí k vyléčení, nemá již více co nabídnout. Jsou-li tyto podmínky naplněny, pak je indikována správně hospicová péče. Do hospice jsou přijímáni
pacienti nebo klienti v terminální nebo preterminální fázi onemocnění, chceme-li odborně říci. Obvykle hospicovou klientelu, klienty, hosty, jak chceme, tvoří z velké většiny onkologicky nemocní, ale můžeme poskytnout pomoc, péči, léčbu i těm, kteří onkologickou diagnózu nemají a jinak je nemoc bezprostředně na životě ohrožuje. Medicína, která se aplikuje v hospici, je označována jako paliativní medicína, kde stěžejní je kontrola bolesti a dalších symptomů, ať už psychologických, sociálních nebo duchovních potíží. Paliativní proto, nebo má svůj původ v latinském termínu pallium, ten lze překládat jako rouška či plášť, ve smyslu zakrýt hojivou rouškou projevy nevyléčitelné nemoci nebo jinak poskytnout zdravotní plášť těm, kteří byli ponecháni na mrazu nevyléčitelnosti. Pallium, rouška či plášť. Naší prioritou je zaléčit bolest, to je náš hlavní úkol, a to včetně přístrojového vybavení, včetně náročné medikace a farmakopostupů. Mám pozitivní a dobrou zprávu: při použití správných léčiv a dobrých lékařských postupů v podstatě nikdo nemusí trpět bolestí nebo nesnesitelnou bolestí. Pokud někde v naší zemi lidé trpí bolestí, pak je to vina lékaře, ale dneska jsou postupy a léčiva, aby tomu tak nebylo, a to je ta nejskvělejší zpráva, kterou mohu všem říct a sdělit z vlastní zkušenosti. Lidskou bolest nemůžeme kvalifikovat pouze jako bolest tělesnou na těle, fyzickou, ale známe i některé její další, o to složitější rozměry, a to je bolest psychická, neboli emoční, bolest sociální, to je společenská, a bolest spirituální, to je duchovní. V tomto ohledu je relativně nejsnažší zaléčit onu bolest fyzickou. Pokud ovšem nemáme dostatek času na péči o naše pacienty, to znamená, jsou-li k nám překládáni zbytečně pozdě, tak není prostor, není čas, není sil zaléčit ostatní rozměry bolesti. To, co trápí lidskou duši nebo ducha, nelze vyléčit během několika minut nebo hodin. O to krásnější je, když se podaří pacientům a jeho blízkým se usmířit na lůžku, kdy je člověk těžce nemocný, třeba po 20 letech, kdy spolu s nachastchyní vůbec nepromluvili slova. To potom tečou slzy radosti, krásné, ale na tuto léčbu potřebujeme poněkud víc času. Čili jiná výzva: nebojte se nás, je možné k nám se kdykoliv přijít podívat, a hlavně máte-li zájem o hospicové služby, je potřeba přijít včas. Paliativní léčba, která je v hospicích poskytována, není paliativní tím, že se v daném nemocničním hospicovém zařízení nachází nevyléčitelně nemocný, ale usiluje se zde o co nejlepší kvalitu života, a to až do přirozeného konce. A kvalitu života si určuje pacient sám. Neexistuje buzení na teploměry v 6 ráno. Neexistuje pravidelný oběd ve 12 hodin, a když jej člověk nesní, tak mu v 12:05 odneseme oběd. Vůbec ne. Naopak denní režim si organizuje pacient sám, vizita je, nebo ty teploměry, až když se pacient vyspinká. Oběd, když se pacient vyspí po obědě nebo před obědem usne a probudí se ve 3 hodiny, tak mu jej sestřičky ohřejí a může ho mít k svačině ve 3 hodiny odpoledne. Kvalita života je to, jak ji chápe pacient. Chce jít do kaple, jde do kaple, chce jít na procházku do parku, jde na procházku do parku, má-li chuť na půl litr piva, přineseme mu půl litr piva. Nedílnou součástí naší práce je i péče o bolest, jak jsem říkal, netělesnou, ale nejen
u nás hospitalizovaných pacientů, ale i jeho blízkých rodinných příslušníků, těch, kteří jej doprovázejí. I jim je určena naše péče. Hospicový tým tvoří lékaři, zdravotní sestry, ošetřovatelé, sociální pracovník, pastorační asistenti, psycholog na přání, rovněž tak na přání duchovní a nikoli v poslední řadě dobrovolníci. Náš hospic svatého Jana Neumana má kapacitu 30 lůžek, to je běžný stav v České republice. Většina hospiců u nás ze 14 hospiců, které jsou otevřeny, má kapacitu zhruba kolem 30 lůžek. V našem případě je 22 jednolůžkových pokojů a 4 pokoje dvoulůžkové. Na každém pokoji je přistýlka pro blízkou osobu, takže onen pokoj může sdílet pacient sám se svým bratrem, synem, dcerou, sestřenicí, maminkou. To je úplně jedno, každý pokoj je vybaven samostatným sociálním zařízením se sprchou, toaletou, madly a tak dále. Hospic tedy není léčebnou dlouhodobě nemocných, hospic není sanatoriem, hospic není ani domovem důchodců. Je otázka, čím hospic je. V českém prostředí je hospic vždy ve všech 14 případech nestátním, neziskovým zdravotnickým zařízením, které pacientovi dává 3 sliby. Slibuje mu 3 věci, když přijde. Slibuje mu, že nebude trpět nesnesitelnou bolestí, že za každých okolností zůstane zachovaná jeho lidská důstojnost a v posledních chvílích nezůstane sám. Ne více, ale ne méně a na tomto si trváme, toto plníme a toto se skutečně děje. Ten výraz hospic může být trošičku zavádějící, jeho původ hledejme už někdy ve středověku, kdy hospicium byla jakási noclehárna nebo pohostinství, kde člověka čekalo přátelské přijetí. Tak lze hospicium překládat a proto hospitalizovat, přijmout hosta. Přijmout člověka do hospitálu je přijmout hosta. Potom se z toho vyvinulo ono počeštělé do špitálu a dneska to má možná zvláštní přídech, ono označení, ale ve skutečnosti je to přijmout hosta. Hosta, který je na cestě, na dlouhé cestě, na cestě těžkou nemocí, někdy na cestě utrpením a my jako správní hostitelé mu máme nabídnout velký komfort, jak skrze službu zdravotníků, tak i skrze službu ostatních rozmarů a radůstek, libůstek všedního dne. Mělo by to být špičkové zdravotnické zařízení, na kterém by nemělo být poznat, že to je špitál, to je hospic. Velmi důležitou součástí péče je rodina. Velmi vítáme, když rodinní příslušníci využívají přistýlek, anebo často aspoň chodí na návštěvy. Návštěvy jsou možné 365 dní v roce, 24 hodin denně. A k mojí velké radosti je hodně příbuzných tu přistýlku využívá. A dokonce u těch pacientů, kteří u nás odcházejí na věčnost, tak víc jak polovina z nich někoho z rodiny v těch posledních chvilkách u sebe někoho má. Abychom nehovořili jenom chmurně, hospic není poslední štací, jak by se mohlo zdát. Hospic je poslední šancí, poněvadž nabízí i respitní pobyty pro ty odvážné rodiny, které o svého těžce nemocného pečují doma. Dojdou jim síly nebo potřebují jet na dovolenou a nevědí, co si se svým těžce nemocným, tak nám jej na 14 dní, na 3 týdny předají, zotaví se, načerpají síly, vrátí se z dovolené a my jim ho zase předáme. Takže hospic nabízí i tyto služby. Jak už jsem říkal, naším cílem je vysoká kvalita života až do přirozeného konce. Naším ideálem, pokud jsou to poslední dny člověka, třeba onkologického onemocnění, je, aby člověk umíral usmířen, bez bolesti fyzické, psychické, bez bolesti sociální i duchovní.
a s vděčností za život, který mu byl dán. Netrpí-li pacient bolestí, nemá vůbec důvod volat po eutanázii a musím se přiznat, že v našem zařízení jsme prakticky nějaký vážně míněný důvod nebo přesněji volání po eutanázii nezaznamenali. Když je dobrá péče, není důvod po eutanázii volat, společnost nepotřebuje eutanázii, společnost potřebuje kvalitní paliativní péči. Hlavním důvodem žádosti o eutanázii, kdybych se u ní měl zastavět, totiž není fyzická bolest, tu lze poměrně snadno zaléčit. Hlavním důvodem toho, proč se někteří nešťastní lidé zabývají myšlenkami na sebevraždu, což je pravý název pro eutanázii, je strach. Strach z bolesti, která nemusí nastat, ale ten strach z umírání, strach z opuštěnosti, strach z osamělosti, strach, obavy z toho, co bude, co přijde. A je důležité dát i těžce nemocnému člověku smysluplnou naději, ne lež, ale aby měl smysl i třeba v krátkých zbývajících dnech, aby měl radost, aby se uměl na svůj život podívat, aby mu lékaři dokázali zaléčit bolest, aby ta ho nezužovala a on měl prostor a čas sám na sebe. Zhodnotit svůj život, poděkovat za něj a splatit dluhy, které má, dluhy duše většinou, když někomu ublížil, aby se mu dokázal omluvit ten člověk. A toto, když je zaléčeno, když takto nalezne člověk smysl a hodnotu života na konci dní, tak tam vůbec není prostor pro eutanázii a ani to člověka nenapadne. Myslím si, nebo se domnívám, že hospic je místem radosti. Proto, že u nás je to dost často hezčí, než si lidé myslí. Než si myslí kolem jdoucí, než si myslí pacienti, kteří třeba mají obavu k nám nastoupit, než si myslí příbuzní, kteří naleznou odhodlání k nám umístit pacienta nebo si vyzvednout žádost. Podstata nebo skutečnost je taková, že u nás není čas a není ani sil při náročné práci na ješitnost, ani na přetvářku. A můžeme tak zažívat lidskou opravdovost. Také ordinujeme sobě i našim pacientům vitamin L, a to v neomezené míře. Je to vitamin lidskosti. Bez toho se v naší práci neobejdeme. A možná právě proto je nám dopřáno se setkávat s takovými krásami života, jako je radost, jako je něha, jako je úsměv, jako je humor, jako je laskavost a řada jiných věcí, které se ve schonu běžného života pomaličku vytrácejí. A radost je někdy definována, nebo našel jsem si ve slovníku, že je definována takto. Radost je časově relativně omezený pocit libostí a příjemného vzrušení, vznikající při uspokojení z dosaženého cíle nebo z příznivého stavu věcí. Zdánlivě hrozná definice. Ale mně se na ní líbí, že se tam hovoří o pocitu libostí, o příjemném vzrušení, které vzniká při uspokojení z dosaženého cíle. A to je ono. Když se lidé báli, když už ztratili veškerou naději, smysl nebo radost života, tak nalézají tu libost, to příjemné vzrušení z toho, že to ještě může být v tom hospici a že nalézají uspokojení nebo nalézají příznivý stav věcí, to je také ono. On totiž, když je člověk v hospici, tak je to takové, že to je delší a hezčí, než čekají. Že ty obavy tam přece jenom jsou. A v tomto slova smyslu je bez jakékoliv nadsázky hospic místem radosti. Tolik tedy o hospici pohledem jeho ředitele. Dejme však ještě slovo 3 osobám. Lékaři, vrchní sestře a tomu nejpovolanějšímu pacientovi. Hospic není vhodné házet do jednoho pytle se zdravotnickými zařízeními typu LDN nebo domovů důchodců. Odesílající lékař si musí být vědom, že svého pacienta posílá do specifického, specializovaného zdravotnického zařízení s poskytováním všech sofistikovaných léčebných metod k dané odbornosti.
Stejně tak jako nemocnice máme ku příkladu stanovený svůj lékový paušál. Používáme prakticky plné spektrum všech léků dané naší odborností, tedy analgetika, koanalgetika především. Používáme prakticky všechny možnosti aplikačních forem těchto léků. Podávání perorální, subkutální cestou centrálních žilních katetrů, epidurálních katetrů, kontinuální dávkovače, infuzní pumpy a podobně. Na některých metodách pak spolupracujeme s různými centry léčby bolesti, jako třeba tady u nás v Prachaticích, v Plzni nebo v Českých Budějovicích. Nedávný případ mám dosud v paměti, kdy pomocí tzv. Chemické neurolýzy bylo možné pacientovi částečně vrátit volnost nebolestivého pohybu. Tento pacient je dosud s námi a troufám si tvrdit, že jsme mu výrazně zvýšili kvalitu života. Chci tím říci, že kurativní medicína nemůže být bez té paliativní a paliativní medicína nemůže být bez té kurativní. Hospic nemůže fungovat bez nemocnice a nemocnice naopak nemůže fungovat bez hospice. V očích laické, ale i možná odborné veřejnosti se hospic může zdát zařízením, kam pacient jednosměrně přichází v terminálních stádiích většinou maligního onemocnění. Opravdu terminalita je jedním z kritérií přijetí do hospice. Ale nutné si uvědomit, že pacient, který k nám často přichází imobilizován bolestí, se po specifické léčbě může alespoň částečně vrátit do světa zdravých lidí. Je schopen se projít po zahradě v parku v hospici, je schopen se najíst, bez bolestí vyspat. Jsou případy, kdy je možné pacienta vrátit i do rodinného prostředí a pacient se na krátký čas vrací do rodiny. Odborná veřejnost si je vědoma, že nádorová onemocnění nejsou jen záležitostí vysokého věku. A proto často v hospici můžeme potkávat i lidi příliš mladé. S těžkým srdcem pak vnímám pláč malého dítěte u lůžka svého tatínka nebo maminky. Ale tím jsem naznačil vlastně druhou doménu naší hospicové péče, a to je rodina. Při prvním kontaktu s pacientem se snažíme navázat kontakt s blízkými rodinnými příslušníky a v podstatě je zavázat nebo zatáhnout jaksi do jakéhosi pečujícího týmu o pacienta. Přes dominantní nádorová onemocnění, zejména malignity gynekologické, tlustého střeva a plic, pečujeme v hospici o pacienty s terminálními stádii chronické obstrukční plicní nemoci, terminální stádia srdečního selhávání. Nelze ale, aby hospic suploval péči sociálního zařízení o pacienty s demencí, o pacienty se stabilizovaným stavem po cévních mozkových příhodách. Přestože si tito lidé zasluhují výraznou pozornost a péči, je evidentní, že péči o takového pacienta s nemocným specifickou terapii poskytovanou pacientovi s maligním onemocněním. A hospic tedy nemůže být spasitelem ve váku insuficientních sociálně zdravotních služeb. Okamžik, kdy odesílající lékař zvažuje pro svého pacienta hospic, je potřeba dobře zvážit. Pacient by měl znát svoji nemoc, měl by znát povahu své nemoci, a to hlavně proto, aby byl schopen, pakliže je to možné, dobře spolupracovat na léčbě. A za další, lékař musí vycítit správný okamžik, kdy svého pacienta odesílá do hospice. Při včasném odeslání je možné po stabilizaci stavu i návrat pacienta domů, nebo alespoň za pobytu v hospici výrazně zvýšit kvalitu života. Pochopitelně, že i pro umírajícího pacienta udělá personál první poslední. Ale je mi líto, když pacient záhy po přijetí umírá. A je to jenom z toho důvodu, že byl odeslán do hospice pozdě. Sesterská práce v hospici je velmi rozmanitá, neboť pacienti k nám přicházejí z různých oddělení. A tak sestřička například musí vědět, jaký materiál správně vybrat pro zhojení dekubitu, musí umět ošetřit tracheostomii, kolostomii i jiné stomie, zavést periferní žilní kanilu, aplikovat infuze, pečovat o centrální žilní vstup, případně o epidurální katetr či napíchnout venózní port. Musí umět monitorovat bolest, znát principy její léčby
A také vědět, jak přistupovat k lidem s poruchou vnímání a znát principy bazální stimulace. Jakkoliv je tato odborná práce důležitá, tak hospic chce od svých sester ještě daleko více. A tím důležitějším je vnímat nemocného v kontextu celé jeho rodiny, naslouchat mu, být lidsky s ním a spolu s ním také hledat, co si přeje, co potřebuje, co ještě dokáže, co a jak by si chtěl zařídit či uspořádat, s kým se setkat. A pak to nejdůležitější, být u něj i ve chvíli, kdy se završuje zcela jeho život, protože v tuto chvíli by nikdo neměl zůstat sám. Když se podaří zvládnout bolest, je to pokaždé úleva i velká radost. Nemocný se uvolní, po dlouhé době se vyspí, nabere sílu, doslova rozkvete a začne mít zájem o věci, které ho bavily dříve a začne mít znovu chuť žít. A to jsou okamžiky, kvůli kterým jsme tady a které nás nesmírně těší. Naší pacientkou byla například mladá žena, 36 let, matka 8 dětí, bezdomovkyně. Při posledním těhotenství byl zjištěn rozsáhlý tumor tračníku, paní byl vyprovokován umělý předčasný porod, poté byla odoperována a odeslána k nám do hospice. Prožila zde 10 měsíců svého života. Její bolest jsme nejprve tlumili tabletkami, poté náplastmi, později kontinuální podkožní aplikací analgetik a protože bolesti narůstaly, bylo nutno přistoupit k zavedení epidurálního katetru na zdejší ambulanci bolesti. Paní byla o své nemoci plně informována a smířená se svou diagnózou i prognózou. Její rodinná situace byla nepříznivá, prožívala velkou osamělost. Otec jí v dětství ubližoval, stála o kontakt s matkou, ale ta i přes veškerou naší snahu nikdy neprojevila zájem, nikdy za ní nepřijela. Její přítel byl stovky kilometrů daleko a nebylo možné, aby se vídali. Její děti byly v péči dětských domovů a fondu ohrožených dětí. Velmi lnula k svému nejmenšímu synovi, který, co by miminko, jí díky fondu ohrožených dětí byl několikrát v hospici navštívit. Viděli jsme vždy velkou radost při shledání a vždy velmi těžké loučení. Tato žena řešila otázku budoucnosti svého dítěte, rozhodovala se o tom, jestli má dát souhlas k adopci či ne. Bojovala s tím několik týdnů a poté se rozhodla, že souhlas podepíše. Dokázala dát přednost budoucnosti svého dítěte před svým přáním ho pravidelně vídat. Všechny sestřičky a nejen personál zdravotnický, ale i nezdravotnický jsme s ní navázali úzký vztah. A jak nám sama řekla, stali jsme se její rodinou, protože její vlastní rodina selhala. Až v posledních měsících svého života cítila, že je mezi lidmi, kteří ji mají rádi. No, tak jako jsem měla rakovinu slinivky a jako po operaci jsem se z toho trošku dostala. A jelikož po operaci hned jsem dostala do péče svoji mámu, skolabovala, takže chtěla jít jenom ke mně. Takže to pro mě byla docela taková velká zátěž, takže jako jsem psychicky docela tak nějak na tom nebyla taky nejlíp. No, pak se mi to postupně časem začalo nějak zhoršovat, tak zjistili, že tý kousek slinivky, co mi nechali, že mi tam zase už se objevil znova nádor. Pak jsem chodila na chemo a to už mi doktor potom odmítl, že ani na to chemo už nemůžu, že už jsem byla úplně jako zničená, zeslabená se vším. A takže jsem byla chvíli v nemocnici na chirurgii a tam mi potom ten doktor Sáru z onkologie poradil, že pro mě by bylo nejlepší do Prachatic, do hospice, že je to vyhlášení a že prostě tam by byl pro mě jako nejlepší prostředí. Tak docela jsem i byla ráda, že prostě budu mít tak nějak jako klid, mamka odešla teda domů a já jsem sem prostě přišla, bylo to brzy vyřízený a přišla jsem sem a byla jsem úplně unešená teda jako z toho prostředí, celkem to chování, prostě nádhera, úplně jsem jako prostě si připadala, jako když jsem v ráji, mohla jsem si sem přitáhnout kytky, mám tady všude takhle svoje kytky, můžu si tady malovat, dostala jsem barvy na sklo, tak maluju sklo, nějaký sem tam, nějaký tam obrázky, takový na plátínko a tak prostě jo a hlavně mě teda hodně baví na zahrádce venku, být venku. Takže tady mám možnost plejt, jo, nedělám těžkou práci, nic, jenom pokud mě je tak nějak jako líp.
A prostě ta poloha mi zrovna i vyhovuje, jo, tak prostě dřepě, vrtět se na to, protože jako mám prostě problémy pořád tak nějak s tím břichem hlavně. Takže se to tady snažím vypléct, všichni si toho tady váží, to mě těší. Dostala jsem tam od pana ředitele i orchidej za to, že takhle něco, tak to mě taky moc potěšilo. A prostě jsem tady velmi spokojená, vůbec se mě ani nestýská po domově. Přijedu třeba se domů podívat, jezdím teda k dceři. Doma jako nikdo není teda, takže tam se jedeme jenom podívat, jestli tam něco potřebuju nebo tak. A vůbec se tam ani necítím, prostě já přijedu sem a těším se sem, protože sestry hodní, tady prostě se se všema bavím, všichni se ke mně chovají hezky. Prostě tady prožívám vlastně, ještě po tom, co jsem teda byla 2 roky s tou mámou, tak psychicky jsem se tady hrozně srovnala, prostě jsem úplně jako bych řekla, že jsem se dostala, jako ty problémy tam jsou, ale relaticky jsem se dostala do lepšího stavu daleko, než když bych teda zůstala doma sama nebo u dcerí, kdyby mi nabízela. Ale já jsem říkala, tam budu celý den sama, i celý den v práci a já prostě potřebuju okolo sebe mít lidi a vědět, že když budu mít bolesti nebo cokoliv, kdykoliv, že za mnou zavolám, zazvoním, prostě jako obsluha, opravdu všechno tady převlečení, všechno, prostě je to tady úplně špičkový, jako já si opravdu nemůžu na nic stěžovat, takže já jsem tady velmi spokojená, jak s personálem, tak s prostředím a okolím a se vším, s přístupem, co prostě potřebuju, všechno zařídí, vyřídí, jako opravdu si nemůžu stěžovat, takže jinak jsem tady velmi spokojená. Tady jsou pocity nadšení. Z té nemocnice to byla hrůza. Protože během 5 minut já jsem ochrnul, zbořil se mi svět, dá se říct. Nebejt možná vás, tak už jsem tu nebyl. Protože tam mě nechali zatuhnout střeva tak důkladně, že tady to trvalo týden, než jsme je rozhýbali a než se to dalo do chodu zase. Jinak já jsem tu spokojený, přímo nadšený, protože říkám, nebýt možná tady toho, tak... Protože já jsem se první týden tady sám před sebou styděl, to, co se mnou dílo, když se ty střeva uvolnily, no, říkám to v nemocnici, no vy to neděláte. A nebo Ježíš, co jste to zase udělal. Takže... Tak já jenom můžu v podstatě říct, že mě zaskočila nevylečitelná nemoc, kdy jsem 3 roky vlastně jsem podstupoval různé operace, až nakonec to skončilo tak, že mě řekli, že už další operace je nemožná, zbytečná, marná a že prostě si musím zařídit nějaký takový stav, kdy na dožití někde budu umístěný. Úplně náhodně došlo k situaci, že lékařka, která byla ve všeobecné nemocnici, mě vyjmenovala všechny možné hospici. Předtím jsem samozřejmě vůbec neměl potuchy, co to je hospic, ona mi to vysvětlila, co to je hospic, samozřejmě. A došla k tomu, že mi říkala, že jako nejlepší hospic je ve Prachaticích. Ovšem, že to by pro mě jako bylo asi neschůdný a daleko, takže to pro mě nepřipadá v úvahu, jenomže naštěstí pro mě to v úvahu připadá, protože tady mám vdanou dceru, tak jsem s tím souhlasil, bryskně to bylo vyřízeno tady, bryskně to bylo vyřízeno a vodosanitka mě odvedla sem do Prachatic. No a tady mě čekalo překvapení, za prvé uvítání, za druhý jsem samozřejmě zíral, jak je to tady upravený, všecko čistě a to oproti té nemocnici, respektive oproti všem těm nemocnicím, kterýma jsem v ten čas prošel. No, nejdřív jsem teda zůstal na 2lůžkovém pokoji, protože nebylo momentálně místo, protože já potřebuji víceméně, protože ještě pořád pracuji, tak potřebuji nějaký soukromí. Potom mě teda tady ta sestra, která notabene ještě byla zvolená nějakou sestrou roku, která je strašně vstřícná, strašně tady mě jako pomáhá i v té mojí práci. No a můžu říct jednu věc, že udělal jsem
maximálně dobře, že jsem tady to podstoupil, poněvadž je to tady čisto, je tady veškerý zařízení, který tady to funguje bez problémů, zajištění podcester, personálu. Jsem spokojený po všech stránkách. Pokud můžu teda říct a doporučit, mě je 71 roků, pokud můžu říct a doporučit a má ten člověk tu možnost, tak hospic můžu doporučit. Já jsem původně taky nevěděl, co to je hospic. Představoval jsem si, že to je prostě něco takového na úrovni nemocnice. Ono to sice možná vypadá jako nemocnice, ale bylo by to na úrovni takový lepší nemocnice, respektive výborný nemocnice. A speciálně tady, které se dá říct, že to je to nejlepší, co mě mohlo potkat.